nemá problém mluvit o citlivých věcech. Fotbalista Jan Reinoch 36 pak v pořadu Česká ulička na DIGI TV prozradil, jak bojoval s depresemi, kolik si během kariéry vydělal i že mu hodně peněz dlužili kamarádi a fotbalové kluby. Spousta lidí o tom nemluví, možná si někdo myslí, že jsem blázen a nemám to v hlavě v pořádku, ale tak to není, důležité je začít dělat sám něco dělat. František Reiterl zazmatkoval a vyřešil to tragicky. Až tak daleko jsem se nedostal, že bych přemýšlel o tom nejhorším, sebevraždě, pár lidí mi napsalo, aby se poradilo, jak s tím pracovat. Je to problém sportovců, kteří nemají moc kontakt s domovem a jsou někde zavření. Když je dobrá parta, tak se tyhle problémy nemusí objevit. Reinoch v pořadu Overtime Profisport je stres, hráči by měli procházet psychotesty o penězích a dluzích, určitě nejsem zajištěný do konce života. Něco jsem si vydělal, abych mohl investovat, a teď se mi to vrací, nemusím tak hned nastoupit někam do práce, mám čas zjistit, co chci do budoucna dělat. Dodnes mi třeba dluží v Ankaře peníze. Mám tam splátkový kalendář, a doteď mi posílají peníze, hodně kamarádů za mnou přišlo kvůli půjčkám a už jsem je neviděl. S partnerkou stavíme barák, a teď by se mi ty peníze hodily, o reprezentaci, asi jsem nebyl dost dobrý. Možná jsem mohl i víc zabrat, prostě to tak bylo a já toho nelituji. Mrzelo mě, že jsem nejel v roce 2012 na mistrovství Evropy, přestože jsem odehrál celou kvalifikaci. Necítím zášť. Trenér Bílek mi to tehdy vysvětlil, už to je pryč, ale bral jsem euro jako vrchol kariéry. Reinoch v České uličce, o problémech v Turecku i románku s Kopřivovou, MS v hokeji 2018, program a skupiny větší než témata, VIP sport, fotbal, reprezentace, Reinoch, deprese, peníze.